ptáš, čau, já jsem Ondra. A čau, já jsem Nelly a dneska to je poslední video z naší měsíční výzvy Mám se fajn. A dneska je to teda poslední záběry do videa, jakoby, nebo video, jinak jsem směl pokračovat nějak běhání a takhle budem dál. A dneska jedeme teda na nejmenovaný kopec. Ano, tady u nás, který má přivýšení přibližně 125 metrů, má to přibližně 39 km a jede se pak nahoru jako brutální kopec. Busem vyjedete za 6 minut, ta cesta podle mě trvá 21, uvidíme, jak dlouho to pojedeme. Určitě bude počítat nějaké zastávky, že jo, a takhle. Ano. A jedeme, přijedeme nahoru. Hej, zasvíť. Tak pojedeme ještě lesem, kterou všichni znáte, takže to určitě učit nebudeme, bo naše kamery jsou téměř obě dvě vybité, takže by to ani nešlo. A potom si jedeme po Fidorce umít kola, ještě nahoru na myčku, jak projedeme lesem. To dopadlo fakt hrozně, ty kola. Ano, už tak. Hrať si. Jste to ve videu. A takže budeme trpět? My jdeme teda trpět, ano, přesně tak. Tak jdem trpět. Without a threat, and I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? Ondra, už teda trošku mám předu. A my mám ten kopec, je brutální. Tak fakt, že jo, ale to jsme vám už říkali na začátku videa. Končí to tady, jak je ta bílá, tady už je to rozcestí, kde my si jedeme tady, máš se nepletu. Mělo by to být ono. Nebo je to až tady nahoře? Jo, to je až tady nahoře, myslím. Tak to si najedeme ještě dost. Tady nás čeká ještě takový kopec. A o tom se zase až ho vyjedeme.
Už jenom tolik. My už jsme teda přijeli nahoru, bylo to fakt utrpení, brutální. A tady nahoře už ten kopeček byl docela v pohodě, máme tady zaparkované krásně tamhle vzadu. Mě mi to pravdě, když takhle přiblížím. Nepřiblížím, takže v Vegasu jste měli přiblížené v Editu. A jo, my teďka jdeme teda les, který jsme už minimálně dvakrát řekli, že točit určitě nebudeme. Jedeme tam teda lesem a pak jedeme teda ty myčky, jak jsme říkali. A jo, my s vámi se ozveme až v lese na takovém dobrém rozcestí, kde měníme trošku trasu. Čus. OK. Už jsme tady na takovém rozcestí, kde vždycky jsme jezdili, bacha Ondro, tam. Tam byl ten vždycky prudký kopec dolů. A teďka půjdeme vlastně rovně. Kde bychom teoreticky měli vyjet už poblíž té myčky, takže good, že Ondro? 10 z 10. A my jedeme. Jedeme dál. Jsem zapomněl, že jsem Ondrovi. Hello. OK, my už jsme teďka vyjeli hodně blbou cestu, ale že sakra hodně blbou cestu, bylo to skupci do kopce. A byly tam prostě šutry, větve ve zemi, všechno možné, bylo to hnusným lesem. Takhle je krásně vyhledané naše celé městečko, tam je krásný komínek tam vzadu, krásný cvínek, kde jsme běhali schodičky a krásná rozhledna, která je uzavřena. A tady jsou krásné ulice, které ani nevím, co jsou třeba. A je tady krásný nějaký památník na nějakém vrchu, jo, to si nebudeme říkat jakém. Je tady prostě okolíčko, jo, krásné, takže si to můžeme ukázat z druhé strany. Jo, tady by se dalo úplně pěkně zkusit, ale můžeme někde zkusit bát sudy. Tam jsme přijeli. Jo, takhle nahoru to byl kopec, tyjo, kokso, normálně je bum. A teďka jedeme, kuma jedeme? Tudma. A teď jedeme Tudma, jo? Ale asi nepůjedeme, no zase nadvážíme, asi spíš to sejdeme. No, to máme asi sebevrazi, ne? My jsme sebevrazi jako. A vidíte si barák. Pak. Okay. Jdeme na myčku. Ujet, kolečka. OK, jsme na místě, tady jako městská míčka. Ha? Rifle. A jo, já nevím, po 50 sekund 10 korun, což je good. A budeme umývat naše špinavé kola. OK, kola máme umyté, je to úplně krásný, trošku jako mokré, takže musíme počkat, než se umyjou. Tady ještě Ondrovo kolo pěkně čisté, už konečně, že ano? Ano. Pár bordel třeba zůstalo, co nešlo umýt, a tak to trochu mokré, třeba to sedátko, takže asi úplně neodjedu zatím. O, tak ho mám nízko, že? A hlavně blíž k tomu, kde jsem to stříkal. OK, právě nám šel nakoupit pitíčka do Kauflandu. No a jelikož jsme prostě blbí a zapomněli jsme natočit ukončení, tak to teď musím říct při editu já. Takže jo, to je konec tohoto videa, doufám, že se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, napsat nějaký komentář, můžete jít na náš Instagram, na náš Discord server, máte to v popisku tohoto videa a v informacích na tohoto kanálu. No a to bude pro toto video všechno a mějte se krásně, čau.